Něco ti řeknu. Zázraky se dějí každý den. Někdo tomu nevěří, přesto je to tak. Sakra, ale už toho mám dost. Keci. Vždyť tohle je babská povídačka. Tomu nemůžu věřit. Mám toho plný zuby. Takhle to dál nejde. To je blázinec. A pak to začalo být doopravdy šílený. Nemůžeme s jistotou říct, kdo s těmi hrůzami začal. Dostali jsme se mezi lidi, kteří si myslí, že je to všechno pravda, až by proto i zabíjeli. Hodně věcí bylo špatně. Ale naděje tu je. Naše země. Musíme zjistit, co potřebuje. Jaký je váš účel? Nemusím říkat, že jsme unavení. Ta země je čím dál tím větší. A vím, že bez vás to bude na hovno. Probíral se možnosti jednu po druhé. Ale už vím jistě, co teď musím udělat. A tak jsem se začal modlit. Víš, že už to brzy přijde.